teďka rovněj, dělej pár. Teď bych ho točil furt na jednu stranu. No, a i tady to si sedím asi vzadu říct, ty hlasy lepší. To bylo perfektní. Ale je to proti směru šipky, vole. No jo, to se musí, vole, proti šipkám jet, vole, pak to jde líp. Když se to lano někde zahákne, vole, tak půjdu jak ponorka, vole, dolů. No kam jako míníte až plut, vole? Do tichého moře? Vodáci zase. Ty vole, chlapi, co to máte za kajak, vole? To jsou ruské. Výsadkový. Ano, výsadka, víš, to má tady držáky, vole. No? Po vodě, zavadit lanem a poletíš podél řeky. Stop!